Dneska se jdeme podívat na Sugar Denny, jak říkala, že si vymyslela to, že těhotná, aby měla od typka pozornost a snažila se z něho dostat 400 euro, ale nepodíváme se přímo na ně, ale podíváme se do komentářů na extra Instagramu, protože oni o tom napsali článek, bla, bla, bla. A ty holky v komentářích, co se Denisy si zastávali, že by to udělali taky a podobně, mě to jenom fascinuje, že takovýhle lidi jsou mezi náma, že oni na jednu stranu říkají, jak muži jsou nejhorší stvoření na světě, na druhou stranu, ale říkají, že tohle to je správně. Podíváme Sugar Danny. Na sebe opět, opět upoutala pozornost a za to vůbec ne v dobrém slova smyslu. Na svém Instagramu se s fanoušky podělili o svůj kontroverzní zážitek, čím způsobila hotový popratek. Influencerka měla pocit, že se jí od jejího muže nedostává dostatek pozornosti a tak si vymyslela těhotenství a pod dotyčem začala požadovat stovky eur. Věc, která mě nejvíce fascinuje na tom celém, je ten fakt, že ty holky, protože to jsou z 90% holky, co se jí zastávají, se jí zastávají. To, to mě fakt strašně fascinuje, protože říkají na jednu stranu, jak muži jsou ty nehoří stvoření na celém světě a na druhou stranu jsou schopni podporovat tohle chování. Takže když se tady podíváme, dobře udělala podporu, ty si to zaslouží. Takže na jednu stranu je velmi špatně, jakže házet lidi do jedné skupiny a škatulkovat, což to samé říká Denisa, protože vlastně škatulkování je rasismus, že jo? Protože říká, že všichni z té dané rasy, bla, bla, bla proti čemu Denisa je, ale škatulkování mužů, to je správně, ok. Uh, hlavně je všichni hejti, ale ona z toho má aspoň čísla. se tady v rychlosti podívám na profil slečny, protože podle mě, jo, Borka vypadá na 13. Takže tady jakože může být nějaká mladická nerozvážnost a hloupost, ale aspoň vidíte, kdo podporuje šugrdeny. Nevadí. Má z toho čísla, a to je důležitá. Zapomněl, že nejdůležitější věc v životě jsou vlastně čísla. Je jedno, jaký si člověk, ok. Něko podvést dalo by se říct, okrast, ti přijde normálně, reálně to dělá pro pozornost, protože normálním chlapům jezdí zle. Akorát se ukázalo, jak ona i fanoušci jsou skažení. Pravda. On jí řekl, že, on, že je to one night stand, ale ona je dumb a chtěla po něm prachy, v jakém světě ti přijde normální. No ono je hlavně strašně zvláštní, že Denisa velmi často spí s chlapama, že jsou takové, takové one night stands, to znamená jednorázovky a zároveň ty chlapy velmi často si z nich dělá srandu na Instagramu, jak neodepisuje, a jak ji všichni chcou, ale když potom ji někdo neodepisuje, tak, tak se rozhodne mu takhle možná zničit život, protože ten typek říkal, jak z toho má vole uh, úzkosti a podobně. A je to v pohodě, to je v pohodě, protože to dělá Denisa, dělá to ženská, to je v pohodě. Jaká si, já myslím obecně, že i každý hejtí, ale ona má z toho peníze akorát. Má z toho peníze. A co má z těch peněz? Takže že lidi si podle mě neuvědomují, že peníze jsou nástroj. Peníze nejsou ten end goal, že dělám všechno v životě, abych měl peníze. Ne, já dělám všechno v životě, abych měl peníze, abych za ty peníze potom mohl mít něco. Že? Pro různé lidi to jsou různé věci. Někdo chce časovou svobodu, protože nebudeš muset pracovat a budeš mít peníze do konce života, takže budeš moc místo toho, aby si pracoval, dělat, co chceš. To je třeba můj případ. Jak chci mít dost peněz na to, abych mohl dělat úplně, co chci a nikdy nemusel nic dělat pro peníze. Někteří lidi chcou což se tam taky řadím, ty super auta a podobně. Někteří chcou vají nemovitosti, někteří chcou zajistit rodinu. Problém je, že DNS má sice peníze, ale jednak žádné peníze jí nezbydou, což jsme mohli vidět. Na hlavním kanálu jsem dělal video, kde ona si půjčovala 6 tisíc od Tadešové mamky, protože neměla peníze na kameramana. 6 tisíc. Ženská, která vydělává stovky tisíc měsíčně, neměla 6 tisíc. Asinující finanční gramotnost. Vracím se zpátky k mé otázce, k čemu jsou ty peníze, pokud ona má čím dál tím horší a horší život. To můžete vidět rok co rok, ani to ne. Měsíc co měsíc, že dnes se horší a horší. Život. K čemu ti pak jsou ty peníze, když tvůj život je na nic? Peníze jsou nástroj. A ona ten nástroj velmi špatně používá, očividně. Hlavně všichni je hejtěla, ona má z toho aspoň čísla, bla, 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 jasně, tady ty komentáře, nedělejte z ní p***. Tak ona jakoby je, že jo, jenom přetlumočili její waffling ze stories, pravda, tak to má být další Sofie. Já schválně, já udělám to, že já si tady budu rozklikovat ty profily těch lidí, protože mě strašně fascinuje, co to je za lidi a jo, Borce je 18, ne, Borce není 18, Borce bylo 18 před třemi lety, takže je 21. 21 letá holka napíše, tak to má být. Dobře, jdem si podívat na komentáře, ty vole. Ty budeš v životě velký problém, jak vidím, tak ty taky. Je ti 21 si starší, jak já se chováš že hloupočka husička. Ty jsi dost hůsta. Uh, brouku, já bych to podporovala, i kdyby to nebyla ona. Ale já jsem sexista, nesnáším ženy. Ale tohle je v pohodě. OK, OK, OK. A když je Denis sebe sebevýzorný člověk, to ukázal, jak vypočítá vlastně, to je pravda. Není hodný člověk, nechtěl jsem to přímo čaře říct, blablabla, bla, okay. Nevím, kdo to je. Milí rodiče, na tohle čumí vaše 13 leté děti, takže už prosím vás, neptejte, od koho se naučil, tohle naučili. šukurden by se měla jít lečit do bohnic, s tím souhlasím. Ehm... Um, Borec úplně z jiné země a třeba si lety holky, že si to zaslouží, řekne mi, řekne mi, že se to neděje, prosím, a že tady opravdu lidi nepodporují něco takového. Ano, podporují. Ano, nedělá tvorbu pro děti, ale to se mají tímhle inspirovat dospělí. No, jako, nevím, jestli nedělá tvorbu pro děti, ale ok. Holky nebývají, ale tyhle plachsnou, jasně, chápu. Svalně, si to bude nějaký komentář, vole, že nejhorší, ne, ok. A jde raději někam normálně pracovat znovu, kdyby myšli p... viny, aby její rodič, tak si za ní stydím. No, její rodiče, já jestli trpí nějakým komplexem, že si myslí, že to je celé jejich vina, což jako samozřejmě z části součástí může, ale upřímně životní rozhodnutí Sugar Denny podle mě ten život jí o mnoho více ovlivnili než jakákoliv vychová. Ale její rodiči jako ironicky podporují. Já si pamatuju ještě snad rok dozadu, kdy její otec mi psal na. YouTube, pod YouTube videa do komentářů, že se mnou chce fight, blablabla, bla, bla. Na což jsem odvětil, že já duchodce bohužel nebiju. Možná bohu dík pro něj. A její mamka jí se taky zasava, přestože o své matce Denisa říká, že to je dívka. Nech, já vás to nechám zprocesovat, jak ona mluví o svém matce. Doufám, že jste to už zprocesovali. Sivěřan official content. Správně. Tady máme dokonce, tady máme dokonce paragraf a podle toho paragrafu je to podvod. Kdo sebe nebo jiného obohatí tím, že uvede někoho jiného v omyl, využije něčeho milu nebo zamlčí postavné skutečnosti a způsobí tak na cizí majetku škodu nikoli v nepatrnou, bude potrestán. No, vlastně teď je otázka si 400 euro je nepatrná škoda, ale kolik je 400 euro. 400 euro je bezmála 10 tisíc korun. No, už je podle mě dost peněz. Ne? A ona tohle den se přezdělovala na stories a napsala tam I would do it again. Takže ona by to udělala znova, což je velmi, velmi fascinující. A že na komentáře na přímo tom extra. Víš, se strašně fascinující, že na Instagramu ty komentáře jsou velmi jsou docela dost, že ji obhajujou a když se podíváš na stránky, kde jsou spíše starší lidi, to znamená extra, že jo, protože tam moc děti nechodí, tak tam je úplně opak. Něco odporného, tohle by se mělo zavírat někam na do zahrady, vybírat vstupný i s tou kubinkou. No, docela hrubé ty vole, ale pravdivé. Velmi ubohá osoba zamilované, do sebe nemá žádnou empatii ani zábrany, nedopadne dobře, protože až bude sledovat jen pár stovek lidí, tak to neustojí. Ale to se bohužel pojmě nestane, protože v České republice velmi rádi lidi sledují. Když jsem se zpětně díval na to svoje video, které jsem vydával na hlavní kanál na rozpad toho kontroverzního, tak Denisa strašně rychle svičila, že ona o Tadeáškví říkala, že on vlastně v podstatě nesvéprávný a je zavřený a nemyslí teď, jakože bla, bla, bla a je na tom strašně špatně, ale v moment, co jí se to přestalo hodit a rozhádali se, tak den potom řekla, že vlastně on je ten problém, on je ten nejhorší člověk. Takže ona ze den na den, a tady jenom vidíte charakter a vypočítal Sugar denny, že ona jeden den obhajovala Tadeáška, že mu nic nedochází, on je nemocný, on za nic nemůže, ale druhý den vlastně může za ten rozpad, je to vypočítavý, bezpáteřní krysa, nejhorší člověk na planetě. Vidíte, jak Denisa říká jenom podle toho jak se jí to hodí. To je strašně fascinující. A tohle, já nevím, jestli to nedochází jako, že fanouškům Sugar Denny, nebo nevím, nevím, proč to nezaznamenávají a proč tohle to nekomentují fanoušci Sugar Denny. A nebo taky ten fakt, že věd, když se je zastávala ta dáše v té epizodě jedné, tak tam říkala, že jeho soukromí, proto jsem tohle to dělala, chci ochránit jeho soukromí a na konci té epizody už chtěla vytahovat soukromí cizích lidí. Den se člověka. Pokud ti fanoušci, co jí sledují, potomhle ji budou stále sledovat, tak to jsou podle mě lidi, kteří budou sledovat, ať udělá cokoliv. Tohle je podle mě už bod, který už prolomí hodně lidí, že se řeknou, že tohle sledovat nechcou. A to mě prostě pobavilo, že ona je schopná jeden den říct, že tady až, že vlastně nemyslí normálně a že za nic nemůže a že ho lidi mají nechat být, a druhý den do něho jede a že vlastně myslí a že vlastně celou dobu to plánuje a je nejhorší člověk, že se jí to zrovna hodilo říct. Ono je fascinující, že všechno to byly holky. Tam se jediný kluký nezastával. To je zvláštní. A všechny ty holky byly trošku, jak bych to řekl, přitělé, působily tak trošku jinakým dojmem. Chci být velmi hodný na ty holky, takže to řeknu. Takhle ještě divnější, že jedné bylo tak 13 a druhé bylo 21. Ty máš 21 letou ženskou, která se zastává toho, že jiná žena lhala někomu, muži, o tom, že je těhotná a doslova pod vodem se z něho snažila dostat peníze. Ty obhajuješ něco, co by mohlo být klasifikováno jako trestný čin. Fascinující. To je fascinující. Fanoušci Sugar Denny, co k tomu více říct? Já mám sice zasadu, že ne, neocizuju fanoušky nikoho, ale tady prostě si sám sobě uděluji výjimku, protože tohle to už je přes jakékoliv mé chápání. Já vám děkuji za sledování, napište, co si myslíte o těchto fanoušcích do komentáře, protože to, co udělá Sugar Denny, už jsme řešili na hlavním kanále, tady jsme řešili spíše ty fanoušky a jejich odpovědi. Já vám každopádně děkuji za sledování, můžete hadry, první odkaz z popisku, mějte se a čau.